paměť, tak jak my ji používáme, tak jak ji používáme v 21. století, není nejvyspělejší používání paměti, protože už v antickém světě používali paměť možná 10x, možná 20x, někteří 100x lépe než dneska průměrný člověk. Kdo se nebude orientovat, kdo si nebude pamatovat, kdo nebude schopen pracovat s informacemi, tak nebude moci žít život svých snů. Tak se připoj 4.10. na online rozhovor a www.riseandshine.cz. Čau.